Servus lidi, mé jméno Destroy, tam vás u dalšího dílu Sektoria ze série 5 Dim. Musím tady upravit věže a jinak k těm dělům, nebo k mé malé baterii. inspiroval jsem se Ivdem, myslím, že to byl zlej mod, pokud se nepovím, tak se omlouvám, ale myslím, že jo. Tak koukal jsem na to video už myslím i dřív, jak než jsem ho posílal. Že jsem to nějak zahlídnul, jak tam natočí ty děla do toho, vím, palebná síla pěkná a já už jsem ty děla chtěl si vyzkoušet dávno, ale nikdy nebyl jakoby prostor a dokonce i v práci jsme o nich mluvili, protože pokud si pamatuju, tak ve druhé světové války vlastně německá armáda měla jedno a druhý ani myslím nefungovalo, jedno jo, převážně musel se převážet, takže se to musel rozebrat. A vlastně druhý taky, ale to nevím, jestli střílel, nejsem si jistý. Takže už i to, takový nabuzený na to, a prostě, je to prostě nová zbraň, že jo. A chce to, aby to bylo ve velkým, že jo. To je základ prostě. Tak já tady do sebe beru tohle jako opravdu nepotřebuju, protože všechno, co jsem vlastně se vyrábělo, tak se vyrábí úplně jinak. Asi tak bych vám to řekl. Tak, to teda rozeberu. A teď se na to potřebuju. Potřebuju procesory, obvody, baterky a ocel. Takže obvody, baterky, ocel. Jo. A na tu druhou. Aha. 25, 18. To je to samý. Akorát to chce procáky. Jasně. Není problém. No je, ale to zvládnem. Tak, já vlastně mám nastavený tyhle. Ty sniper nejsou vůbec špatný. A elektrický jsem ještě neviděl v praxi. Akorát to mi nikdy nevadilo. Ale vyzkoušíme i ty. Tak, tady dám extra. Tady a tady. Plus jsem tam bednu a se musím dát bohužel dvě. Tady takhle. Tak, jedna to byla ladovat takhle a jedna to byla ladovat takhle. Plus dvě na procáky. Ty jsou tady. Jo, stovečka, zbytečný. Potřebuji kolik? Dva. Jo. Tady asi s dovolením vyndám svoje obvody. Tak trochu stáhnu. A narvu tam jenom na rychlost. Trochu to jakoby a boostujem. Tak. Co tady je? Tady je Supersonic, ale tady není. Cože? Hej. Jo, tady až. Takže 50. OK. Supersonic, jasně. A teď by to mělo být v klidku. Jo. Výborně. Plus bych tam mohl dát omezení, co? Řekněme dva balíky a tady dáme čtyři balíky. Počkej. Jo, sniper. Jo, sniper. Tam by teoreticky modulíte měli, ne? Ale mohl bych tam dát lepší ty, co, montovny. A rychlost to bych asi nemusel, ne, to řešit nebudu. Tak, jinak. Ještě se vrátím zpátky k dělu. Když si rozkliknete vlastně pokrytí věží, tak tady vidíte, jaký mají palebnou sílu. Teď s tím upgradem, že jo, protože mám zvednutý, koukou se to teda navýší, ale teď jsou vlastně v automatu takhle. Když si kliknete na tu dálkový, tak tady máte rozstyl, nebo rozsah, jaký oni mají. Teď vlastně, když budu střílet já. Takže asi tak, což není špatný, ale nevím, kolik má. Má 224 plus 67. A to by teď mělo vlastně poskočit. Což bude dobré. Tím pádem je možný začnou střílet. No, možná začnou střílet, protože jo. Jo, hele, už. Já to se kouknem. A zdár broucí, palebná síla. Jo, takže vlastně díky tomu
Tu by se rozjeli. Oni zastřílí jenom na ty, jenom na hnízda. Jinam nestřílej. Jo, ale to nevadí, to mě nikdy nevadilo. Jo, hlavně dokážou prozkoumávat, to se mi líbí, jo. To je takovej bonus, no. I když popravdě automaty lepší střílí, jo. Jinak já jsem střílel až sem. A teď vlastně dosah se ještě prodloužil, akorát tady by měla být voda. Přesně tady na tom rohu. Jo. Takže asi tak, no. Koukneme. Cím, jak to prozkoumává, to se mi fakt líbí. Tady bude určitě voda. Maximálně dostřelím na druhou stranu. Aha. Ejo. Dobrý. Nevadí, nevadí, nevadí. A teď teda mají kolik? 800, jo. 896 na manuál. Tak to je dobrá palebná, to je dobrá, to je dobrý dosah. Co máme dál? 8000! 30%, no jasně, ono to leze po 30%. Nevadí. A tady je rychlost. Lalala. Jo, jinak. Tady jsem chtěl udělat menší upgrade. Tak to nemůžu přehodit. To se mi nelíbí, no ale nevadí. Přehodíme. Já teda moc modulů tady těch nemám. A trní mi nohou. Ale i to bude stačit. Zlepší to, jako pak mám raket. 105. A jaký flašky mi nestíhají? Modrý. Vojenský, v pohodě. No, vypadá to tím v cajku. Uvidíme, co tady? Jaký mají? To mají stejný, ne? 15, jo, jo, tak to nevadí. Tak to může vyrábět klidně pomalu, jo, tady o rychlost vůbec nejde. Takže to je v klídku a flašek mám. 61 000. Řekl bych, že to stačí. Dej mi věž a já jdu. Tak věže máme, tohle máme, to jsem chtěl. Já jsem teda byl bombardovat tady nahoře. Tady. Jo, to je konce zastávka. Tady jsem byl bombardovat. Ale jinde vlastně už bombardovat nemůžu, protože budoucí jsou extrémně daleko už. Docela daleko jsem se to. Nebylo by možná špatný, co to tady, jen tak na efekt. Ne, ale dobrý to tady. Tady je docela hodně prostoru, akorát možná prodloužit. Ono se určitě dostat se třeba, když máte brouky, tak vysekat kus a dostat se, aby byly jakoby okolo vás, to je pak jiná garda. Co to tady je? Došla mi měď, bych teda řekl já. To znamená, že tady je to prázdný. Jo, tady ještě měď nějaká je, jasně. Ale já mám měď připravenou, teda pokud se nepletu. Jo. Tady. Nakládka 2. Takže vláček. Tady hele, to jsou oni. To jsou oba dva vláčky. To je který? To je ten druhej. Jo. Takže měď. Vykládka 1. Prázdno. To on pojede. Plus potřebuju ten druhej. Ten je tady a to je ten první, jo. Měď, vykládka, hej, kde to je? Tady, vykládka, prázdno. Jo, chvilku jsou tady, výborně. Jo, vláček dovez, super. Tohle se teda rozběhne. Takhle, on to jako stíhá, jo. Tady jde o to, že tady vlak přiváží, ale podobčíš to bude plný. Aspoň tomu pomůžou, že jo. Není takový chudý. Jo, co jsem to chtěl? Ještě jsem chtěl zkusit ten... Výbuštěný, ne? Tady. Rafinovaný beton. OK. Tuto neseženu. Tady je voda teda. Tak já si půjčím vodu. Řekněme takhle. Sem montovnu. A bednu, že jo. Přece to se nebudu tát já.
mám na to lidi. No, lidi to úplně nejsou, ale řekněme, že na to mám pracovní sílu. Tak. Dáš, výborně. A tohle nastavím tady. Tyče. Tady máš ty. Zkus, jak to vypadá. Mě fakt zajímá. 10. A jo, to vypadá pěkně, ale. To vypadá hodně pěkně. Akorát teda... Je to hodně málo, no. Ne, vypadá fakt pěkně. Dlažba, no, prostě kosky. Slušný, slušný, ale tak to nepotřebuji zatím. Zatím si to vemte, na. Bude po stovce asi, ne? Jo, dobrý. A to bude vyrábět, to mě nějak netrápí. To je věc, která mě tak nějak teď v tuhle chvíli zrovna to. Jo, a tady. Zásobníkový, to je pravda. To taky jeden z vás psal. Že by to chtělo ty... Extra? Extra, myslím, to byly. Jo, jo. 6 a 6. Oni vlastně jsou naspeedovaný, že jo. Akorát, že vlak nepojede, protože je plnej. Jo, tam je plná zásoba toho. Už tam teda jezdí 2. Ne. Já jsem to otočil. Jo, já jsem to tam dal obráceně. Tady musí být plnej. A tady musí být prázdnej. To je vůl. Jo, to je přesně ono. Tak. Co jsi říkal, že stříleli a oni neodjeli? Přece jenom oni žerou jak tank. Kam až došáhneme? Koukneme. Tady. Tady teda došáhnou ty. Uvidíme. Já myslím, jak to dokáže právě prozkoumávat. No, to je dobrý. Jo. To je strašná palebná síla. A! Tady jsou druzí udělali chybu. Tady je nová generace světa. Tady. Tady přesně. No dobře, no, to se trochu nepovedlo, ale nevadí. Nevadí. Jo, promiň. Ty máte, já vám tady dám prchnutí. I když možná laboratoře by bodly ještě nějaký, co? Ne, to ne, už to, já to přesně nebudu, protože přece jenom... Oni zkoumají. Jo, tady se vygeneroval nový svět, no. Nevadí. Železo tady mám ještě? Mám, dobrý. No. Tím pádem, to jsem předělal. Uranový atomová bomba tam nejde dát, no, to je pravda. To je škoda, no, to mě mrzí. To je vás sranda. Oh yeah. Ty atomovky střílel. Slušný by to bylo, slušný. A já si udělám to, že dám střih. A jak se dostanu nejblíž k nepřátelům? Buď to posunou tady tu kolej. Až sem bych mohl a ukážu vám, jak to vypadá, když vlak přijede na nový stanoviště. Tak jo, takže se uvidíme až na místě. Tak, jsem zpátky. A měl bych to mít ten základ hotovej. Víš, že teda tady musí dokazovat svoji nadřazenost, protože mají větší dosah, že jo? Tak samozřejmě tady ukazujou, že se nenechají zastrašit. Ono, ten jejich dosah je extrémní. A tady je ta jedna věž. Vzimu kolpak papá. Přileze nahoru 19 MW. 19, jo. Ona stří pomalu, ale ne. Jako damage má slušnej, no. Na to, že je sama. Nevadí. Já se namlaskám ještě tady ty. Protože...
No. Moc jich nemám, jsem si jich moc nevzal, ale mám ještě velký ty. To bude stačit. Na obranu toho vlaku to bude stačit. Doufám teda. Takhle. To poznám. Ale ne. Budem doufat, že to něco pokraje. Tak jo, já jdu zavolat vláček. Dal jsem to jako jedna A a jedna B. A ty jsou vlastně kousíček. Tím pádem oni budou... Tady jsou ty. Kde pak jsou? Dělostřelectvo. Tady, hele. Tady je jeden. A tady je druhý. OK. Zastávka máš jak? Už se jmenuje zastávka? Tak ty on je. Jo, dělostřelectvo dvě, jasně. Plno. A musí jet do 1B, 1A a tam bude mít prázdno. Tam ho jako automat a měl by odjet. Jasně. Tím pádem i... Ne, hej, kde jsou zase? Já to vždycky ztratím. Tady. Ty teda dostaneš 1B, prázdnej. A tady budeš mít... Ne, tady budeš mít plno. Plnej a tady prázdnej. Tak, už se mi jdou? Jo, už se mi jdou oba. Výborně. Tak, on zastaví a tady neprojede. Já jsem si to myslel, ty bude kopanec. OK. Jedna A, popojeď. Musíš popojet, chlapče. Jedna A. Do 1A popojď. Pojď. Tak. Výborně. Co ty? Jo. Promiň. Když sem dojedeš, tak ten druhý do toho... Ale už to lítá, hele. Uvidíte. Kolikže máme dosah? Ale jo, to není vůbec špatný. A už je druhý na místě. Výborně. On teda neví, kam má střílet dřív, ale to nevadí. Bombardování, jo, na to mě už je, já vím. OK, tak vy si můžete hrát a já jdu pryč. Já bych měl mít u sebe taky nějaký vlak. Teda, aspoň si to myslím. Já mám u sebe vlak. Teď jsem sem přijel, aha, já mám tady. Teď jsem sem přijel mašinou, že? Nějaký vlak mít musím. A jak vidíte, vláčkové si budou hrát, trochu to tady vybombí. A jo, tady mi možná budou ničí koleje, to je docela podobný, to nevadí. A zastávku na ten, na doplnění těch vlaků, nevím, jestli nechat tady. Jestli je to moudrý nechat tady. No to je popravdě jedno, kde se budou nakládat, že jo. Ale když budou blíž města, tak na tom se nedá nic zkazit, že jo. Jo, ale nevím no, nevím. I když mohl jsem dát tam a poslat ještě třeba další tři. Jú. O, nevíte, nevíme, uvidíme. Zajdu do městečka. Ať zatočíme. Tak tady jsem to napálit nemusel, ale nevadí. Jak to vypadá? Co tam měj, ta furt jako nejde, nebo co? Co jsem asi udělal špatně? Jsem dal plnej, ty kráso, to není možný. Prázdnej ne, ty vole. Ty máš taky, že jo? Ne, ty to máš dobře. Tak u jednoho to nastavím dobře a u druhého špatně. Ježkovi oči, to není možné. No, nevadí. Stává se i v lepších rodinách. Ale, co jak to vypadá? To vypadá s obleháním. Konec jako jo. No. Čekal jsem, že to teda budu mít na díl, no. Ale očividně ne. Ne, tak. To byla taková radost pro mě. Co?
Bombardování není hezký, ale já jsem si to už zaužil. Oni se dají postavit i to, že jo, oni se dají postavit i na místě, nemusíte mít ve vlaku. Ale přece jenom ti, co jsou na místě, jsou takový, jak bych to řekl, nepotřebný, neefektivní. Takže maxima, jo, hodilo by se to, kdyby se brouci posouvali. Tak pak teda by se hodilo je mít třeba v základně, na kraji základy tyhle děla. Jelikož brouci nikam nechodí. To mají zakázaný. Tak je mi to vlastně de facto úplně platný, je mi základně. Jo, s tím prostě nic nevyřeším. Bylo by to hezký, ale na střelbu. Oh, sorry. Na střelbu je to předplatný. Takže vystřelili by kolikrát. Teď už by vlastně nestřelili vůbec, jo. Kdybych já je měl v základně, tak nevystřelí vůbec nikam. Protože blízko základny není ani jeden brouk. Jo. Takže vlastně pro mě je to absolutně nepraktický. A to by se fakt muselo vždycky někam dovést, tam je postavit a tam střílet, jo. Sorry. Ale jinak. Pře. Jinak vláček je prostě nejlepší. To si budem povídat. Nejlepší způsob, jak někoho zabít. Očividně. Jo, sem ještě můžu. Ne, ten teda od nebudu. Tady je blbej ten kámen. Nemám rád daný takhle suroviny do jednoho prostě. Nemám to rád. To prostě zbytečný. Ale se to strašně blbě těží. No, neudělám s tím stejně nic. Výborně. Tím pádem tady už těžba probíhá. Já to teda ještě narvu sem, aby se to dotěžilo. Tak. A druhou ty. Janku. Když se jak někdy stavím robotama, někdy stavím bez robotů. Co vláček, teď jich tam bude zní milion na tu zastávku, co? To jsem nedomysl, to si nedomyslel, chlapče. No to nevadí. Jinak, asi budu muset postavit ještě reaktor. Další. No i když, teď třeba spotřebu nemáme, no, to je pravda. Co vy? Jo, vy jste dotěžili, jasně. Beru na vědomí. My tady tohle. To nepotřebujeme, co ten vlak? Koliko bude plný, tak já se svezu do města. Přece nepůjdu pěšky. A ukončím asi díl. A v dalším díle, co bych mohl udělat? Náboje bych mohl udělat. Nebo náboje, palivo. Palivo. V obchodě nic nepřibylo, to je škoda, že něco nepřidali. Něco by docela bodlo. Nějaký upgrade. Třeba plamenometný věže jsou takový. Já nevím, no. Takový nemastný, neslaný. Nebo. Špatný nejsou, ale. Pro mě de facto. Ano. Že bych musel postavit někde. Jo, tady. Ale jo, stavil to někdo docela chytře. Možná dokonce u toho i přemýšlel. Je to dobrý. Jo, a dál, mám všechno. Sniper. Sniper a tam ty ani nemám nastavený. OK. Za co je dáme? Za lampy. Tady nepoužívám lampy. Mohl bych používat lampy, ale nepoužívám lampy. Logika. Ten kuk je chytrý. To je prostě chytrý, no. Co výzkum? Aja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 j
Modrý a venský. OK, takže předěláme, nebo zlepšíme pro výzkum, no. V dalším díle. Koukneme se na výzkum. Ať to fičí. Mám je? Hele, okrát dva. Výborně. Jo, a ty už nemám. Ale mám červený. Tak to nabouchám do červených. Jo, protože... jsem dal ten sloup, mě to tady rozčiluje potom. A vojenský ty to nezvládají kvůli výrobě, jo, jasně. To je jasný. Nic, končím. Tak jo lidi, já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Další díl asi ten výzkum zlepšíme, no. A že by se dali i naspeedovat laboratoře. Tak jo, tak se mějte a ahoj!